Může zakliknutí agresivního pacienta způsobit jeho smrt? S lidmi pod vlivem návykových látek se setkávám jako záchranář téměř při každodenní praxi. Mnohdy jsou to lidé, kteří jsou velmi agresivní, ohrožují sebe nebo své okolí. Zkušenosti s kontaktem s agresivními jedinci pod vlivem návykových látek byly pro mě inspirací, abych se této problematice věnoval ve výzkumu na zdejší fakultě zdravotnických studií. Často nastávají v praxi situace, kdy agresivní osobu musíme fyzicky omezit na jejím pohybu, protože ohrožuje sebe nebo své okolí. Nicméně stává se a bohužel stávat se bude, že tito pacienti pod vlivem stimulačních látek jako amfetamin, metamfetamin, při jejich fyzickém omezení, které je často provedeno zakleknutím, zemřou. Příkladem může být nešťastná smrt Floyda, který zemřel po zakleknutí při policejním zásahu. Nejenže je ztracen lidský život, ale zároveň ovlivňuje i vnímání nejen bezpečnostních složek a záchranných systémů. Mnohdy vyvolává i rozsáhlé sociální nepokoje. Životy již nezachráníme, ale potřeba si na rovinu říct, že příčinou úmrtí, která jsem zde zmiňoval, je užívání drog, amfetaminu, metamfetaminu, kokainu. To je klíčový faktor, který vás přivede do hrobu. Přestože víme, že hlavní příčinou těchto úmrtí je užití drog, i tak se snažíme porozumět příčinám těchto úmrtí v širším kontextu a vytvořit bezpečné postupy pro fyzické omezení takto násilných pacientů, které by snížilo riziko jejich úmrtí.